Nic moc, ještě jednou! Pojď, naposledy! Pojď se napít víc, sokolíci. Dobrá, ale čeho to nalejem? Máš problémy s aftama? Co? Je! Vystřel! Bolí ruka. Já nechám! To bude nejlepší vedle! Pořád. Ježíš, kdo to zašpuntuje? Jak je vosa? A ty vidíš, že máme? Ježišmarja, on je zraněný po zápase. Nego!